Čusky, to Martin, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude video, budeme dneska hrát Minecraft. Já jsem tady zapojil Minecraft, náš nový svět, Let's Play, takže to se hrát trochu nerasí, no. Začnem s normálníma. To bylo fuck you motherfucker, co? Takže začnu s normálníma začátkama, dneska se natěším iron, takže těšíme tady trochu dřeva. Tak to je začátky, to znáte, ne, ale zná každý. Takže, na čem bychom se já jsem předpokládal, že bych se ubydlel do toho kamení, aby tam ale byla i jeska. Jedna jeska, druhá... Aha. Jedna jeskyně. A tady je rychlá třetí. No, tady se ubydlíme. To je pěkné, takže začneme s těma začátkama. Rastění a to takže hop. Takže jsem tu zpátky. Jdem pokračovat, takže. Plejt jsem si tu, hele, crafting. Kumpač. Jdu trochu rozšířovat. Takže máme 300 neblbě. Zběžel. Dýchají, vole. No, teda vykopem to tu, jak už máme pěkný barák. Budeme si něco natěžit teda. Máme teď. Že se nedíváte. Jo, ale řekněte to kámošům, všem, třeba, tak se na mě podívají. Takže. Najebem to tam. Vlastně dělal jsem to barák. Teď to postavili tu zdi. Takže... A to bude pro dnešní díl. Postavil barák. Takže asi ne. Přesně. Přesně. Další místnosti. Vyvěříme, nebudou další nějaké místnosti. Tak já místnosti do pece. A tu místnost jsou všechny poslední místnosti. Co tu děláme, takže... Takhle velké budou. Ty místnosti. Díl vše a čus. Počkat, ještě ne. Teď čus.